Tak jo, ahoj lidi. A mega se těším. Dneska budeme dělat Neon Ride Corgiho. Tentokrát to máme i takhle s tepulkama, je to teda nový video, ale možná vyjdou i pár starých ještě z halloweenského updateu, který budu takhle dabovat. No, tak prosím přečtěte si tady titulky. Tak tady říkám, že budeme dělat Neon Corgi. A jdeme to tam dát. Jo. Omaga. Tak jo. Jdeme to tam dát. Jupi. Omaga. No prostě je to úplně úžasný a ride a je hrozně roztomilej a prostě ten Corgi je hrozně roztomilej, když to není nějaká speciální barva nebo barva, kterou mám fakt ráda, ale prostě hodí se to k tomu, je to hrozně roztomilý, jak to září. A to bude všechno asi z dnešního videa. No, jo, takže ahoj. Pa. Prostě čau.